Středaleké zemi, kde září slunce i měsíc jen díky chrabrým strážcům. Slunce si volí nového strážce! Zahuna! To jo! Bude vybráno to nejzvláštnější stvoření. Jsi nový strážce měsíce. Au! Tenhle? Mjún? Aby přijalo obrovskou výzvu. Určitě je to omyl. Bojím se tmy, všechny hvězdy mi připadají stejné, zpívám příšerně. Že by... Já a strážce měsíce. Ne! Jul udělal s tímhle šejdířem strašnou chybu. Koukej se chovat zodpovědně, být strážcem je velká čest! Ale já o ní nikdy nestál. Budeš muset čelit následkům. Někdo ukradl slunce. Co? Když znectěný strážce, práhnoucí po pomstě, ať přijde temnota, ohrozí samotnou existenci dne i noci. Chápeš vůbec, co jsi způsobil? Slibuju, že to dám do pořádku. Chci všechno napravit. Ty běž pro slunce, já musím zachránit měsíc. A co Nekrosovi provedeš, he? Zaspíváš u kolébavku? Klidně se tu dál hádejte, kdo je větší chlap. Ale já jdu. Náš nebojácný hrdina a jeho neskušení druhové... Ta voda je na mě moc studená. Já tě nesklamu. ...se vydají na velkolepé dobrodružství, aby zachránili svůj svět. Vím přesně, kam jdeme. Musíme planetu zachránit. Já! Opravdu si nejmocnější strážce všech dob. Jsem strážce měsíce! Už brzy ve vašich kinech.